přátelé. Zdravím vás, přátelé. Vydal jsem se na říčku v prosinci na takové lehké úlko. Budu chytat na malý gumky, zkusím, jestli zabere nějaký okou nebo tloušť. Mám tady 9-gramový Krutkunger Strito, 8-centimetrovou gumku a trošku to prohážem tady na říčce. 2 hodinky a dom, než začne mrznout. Myslím, že 2 hodiny dneska budou úplně stačit. Buď chytnu rybu, nebo rýmu. Nebudem to nějak hrotit, přehánět. Pár hodů a dom. V tomhle prosincovým úlku je fajn, že člověk nikdy neví, co mu zabere. Může to být malá ryba, jako třeba okoun, tloušť. Tak mě do toho může praštit sandát, kapre, štíka. Prakticky cokoliv na to může zabrat. V této zimě je lepší prostě udělat záběr, než házet tam nějaký těžký big bite a nebýt vůbec v kontaktu s rybou. Jeden můj kamarád zase říká, že radši bude bez ryby, než aby šahal na studenou rybu, ale pak si říkám, proč chodí v vodě vůbec. Jdeme na nové místo, dáme tomu šanci. Snad se něco povede. Musím proti proudu. A jestli musím akorát poznat ty větve. Jedna věc je uvaznout, druhá věc je jenom to zlomit prut. Ta druhá by bolela víc. Vrátím se tam a zkusím to prochytat normálně rypem. Tak, první hod monarchem a hned je tam pěkná ryba. Krásný tloušť by to vzal pod nohama. Jde se na toho vátku. A to jsem tam dal. První hod monarchem. Jo? Trouty shot 6. Tak se jdem na něj podívat. Chvilku jsem si myslel, jestli to není štíka. Ale je to tloušť jako kráva. Vidí, nádherný jelec, tloušť. Pojďte se na něho. Nádherný jelec. Podemletý břeh. A jelec jako prase. Tak. Krásná ryba. Vidí,
pozorní, koukejte, jo? Není to amur, ale je to jelec. Krásný jelec loušť. Nádherná ryba, že? Vidíte se na ně, krásný jelec. Prvním hodem na Monardok Trauty Shada. Krásná ryba, že? Tak, díkámo, jo? Moc díky. Měj se a ahoj, užij si to tady. Famozní místa, která smrdí rybou. Jenom je najít. Nebo vyprovokovat k záběru. Takový nějaký velký tloušť, to by bylo úplně super. Větev. Tak přátelé, tímto pohledem se dneska s vodou loučím. Bylo to těžký, ryba nebrala. Udělal jsem jednoho krásného tlouště. Kluci, který jsem potkal, taky říkali, že to nebere. Ryba se asi buď někam převístila, nebo prostě není aktivní. Ale co naděláte, o tom je to rybaření. Být u vody, užít si to, trošku pomrznout. Takže čus.